Ahoj, já jsem Katka, je mi 17 let a pojedu na rok do Belgie, do francouzské části, protože mám ráda francouzštinu a belgické jídlo. Ahoj, já jsem Jirka, je mi 17 let, jedu do Ameriky, nejedu tam na rok, jedu tam, abych poznal novou kulturu a abych se kouknul na americké hokej. Ahoj, jsem Hanka, je mi 17, příští rok jedu do Německa, protože bych ráda poznala nových lidí a zlepšila si němčinu. Já jsem Krištof, je mi 16 a příští školní rok jedu na 3 měsíce do Německa, abych získal zkušenosti s jinou kulturou. Ahoj, já jsem Julie, je mi 17 a jedu na rok do Chile, protože dobře zábava.